Tak přátelé, určitě se teď v letě a o prázdninách chystáte někam do přírody a my právě teď pro vás máme v Tuna versus levný, jednoduchý a přírodní recept na to, aby vás neopíchali komáři, hovada, klíšťata a další nepříjemný hmyz. Tak se podívejte. Tenhle zázračný recept mi před pár lety prozradil jeden zkušený starý mořský, přesněji řečeno říční vlk, když jsme s kamarády sjížděli řeku Lužnici. Pokud jste tam někdy byli, tak víte, že řeka Lužnice je vyhlášená tím, že pokud jí projíždíte, tak si připadáte, jako kdybyste projížděli chráněnou oblastí nebo zoologickou zahradou ovádů a komárů. Všichni se na člověka sesypo a tak dlouho bžodajo a štípajo, až už štípajo. A že tenhle recept opravdu funguje, se mi znovu potvrdilo minulý víkend, když jsem byl uprostřed lesů v Labských Pískovcích na severu Čech na svatbě kamarádů Jany a Hinka. V kempu, kde to měli, bylo plno píchajícího hmyzu, na mě si ale nepřišel. Určitě se podívejte až na konec tohoto videa, protože na konci vám ukážu, jaký nejoriginálnější, nejvtipnější a pro někoho možná nejděsivější svatební slib museli oba složit. Teď ale k tomu receptu. Jediné, co potřebujeme, je lahvička Alpy francouzské a krásně vonavé koření hřebíček. Lahvičku otevřeme a nasypeme do ní přibližně 15 až 20 kousků hřebíčku a necháme minimálně 4 hodiny, raději ale déle louhovat, macerovat. Pak dostane Alpa takovouhle barvu, je krásně vonavá a my ji už můžeme používat. Třeba ji přelít do nějakého rozprašovače, anebo se můžeme rovnou natírat na těch citlivých místech, jako je třeba krk, zátylek, zápěstí a tak dále. Výhodou je, že v tomhle přírodním repelentu nejsou žádná chemická svinstva, tedy ho mohou používat i děti, je kladivý a také krásně voní. A tak trošku nám teď uprostřed léta může připomenout Vánoce, které tady budou, a to je neuvěřitelné, už ani ne za půl roku. Roničky, roničky, kdo pak vám dá hlas? A ještě jeden tip na přírodní odpuzovače hmyzu do našich domů, bytů či chalup. Jsou jimi truhlíky nebo květináče z muškáty neboli pelargoniemi nebo také afrikány či levandulí. Právě tyto květiny hmyz odpuzují. Naše babičky prostě věděly, proč je v oknech mají. Je to nejen krásné, ale i praktické. Tak díky moc, že nás sledujete. Budeme moc rádi, když třeba tyhle nápady z Tuna versus pošlete dál, když nás budete odebírat, když nám dáte like a když nám budete psát své vlastní náměty. Sledujte nás na YouTube a na Hero Hero. A teď se podívejte na ten opravdu originální a zajímavý svatební slib, který museli uprostřed lesů složit Jana s Hinkem. Aby vaše manželství mohlo být právoplatně uzavřeno, požaduje český právní řád oboustranné souhlasné prohlášení obou snoubenců. Táži se proto vás, pane ženichu Hinku, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomnou slečnou Janou Moravcovou, budete jí kupovat drahé dárky, kabelky, oblečení, boty, šperky, doma budete vařit, prát, žehlit, uklízet, mít okna a věšet záclony, dokud vás smrt nerozdělí. To bych zvážil. Slíbu to můžeš. Táží se i vás, slečno nevěsto Jano, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomným panem Hinkem Wernerem, budete ho milovat, hýčkat a neustále chválit, pouštět s kamarády na koncerty a na pivo a jiné radovánky po celý zbytek vašeho společného života. Děkuji. Jelikož jste splnili všechny podmínky, které vyžaduje český právní řád, prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené. Tak Jano a Hinku, ať jste pořád šťastní a máte se rádi.